Ingrid je jedním z zakladatelů společnosti. Je to schopná projektová vedoucí, v některých případech ale až moc razantní. René je pečlivý programátor, občas má ale problémy s výbušnou povahou. Pro společnost pracuje už 3 roky. Hugo je ve firmě zaměstnán jako grafik. Je kreativní, ale nepříliš pečlivý a občas nezodpovědný. Ve společnosti pracuje necelého půl roku. Dobrý den, pane Topole, co pro vás mohu dělat? Dobrý den, chtěl jsem se zeptat, jak je možné, že jsem nasazený ten projekt na server. Dnes odpoledne jsem měl zkus, tak to je naprostý. Ježíši, tak to se teda moc omlouvám. Já nevím, jak je možné, že se to stalo, ale okamžitě vše prověřím, to bude určitě nějaké nedorozumění a hned bych se vám ozvala. Dobře, očekávám, že to vyřešíte ještě dnes. Třeba. Bezprostředně poté Ingrid svolává poradu. Tak vážení, právě mi volal pan Topol a seřval mě, že jste včera nenasadili jeho projekt. Jak je to možný? Včera ne, to jsem moc nezvládl, ti to včera večer posílám a to s tím nic neuděláš, jo? Co jo? To nemyslíš vážně, René. Jsi tady 3 roky a nezvládneš takhle jednoduchou věc? Hugo ti pošle grafiku a ty to nezvládneš tam nasadit, prosím tě? Jasně víš, že pan Topol je náš nejdůležitější klient. To se na to můžeme rovnou jako vy. To jsi mohl jít sama to párty včera, ty jsi stejně nic nedělal. Cože? Ty takový plákač. Můžeš něco povídat. Tady slečna, co jeho mě zabral počítač. Já snad to nemůžu. Není možný. René dalšího dne podal výpověď. Vážení, právě mi volal pan Topol a stěžoval se, že jste nenasadili jeho projekt. Jak je to možné? Hugo, ty jsi měl připravit grafiku a poslat ji Renému. Udělal jsi to? No jasný, včera odpoledne jsem to posílal. Dostal si to, René? No já jsem to dostal, ale to byla jenom jedna část. A ta druhá se někde asi ztratila, nevím, já jsem ti zkoušel volat a nebyl si dostupný. Hugo, proč si Renému nezavolal zpátky? Pak já jsem mu to poslal, že a pak jsem na něj další, jak jsem šel na párty večer. A ty jsi nevěděl, že to byla jen jedna část? Já to dělal trošku v rychlosti, no, tak mi to asi úplně nedošlo. No dobře, tak tohle probereme jindy, ale teď potřebujeme vyřešit ten projekt. Máte někdo nějaké návrhy? No já bych to viděl asi tak, že Hugo to dodělá, pošle mi tu první část, stíháš to nějak do hoďky. Jasný, jako v pohodě. Jo, tak já bych to pak nasadil na server a myslím, že do 2 hodinek by to mohlo být v pohodě. Co myslíš, Ingrid? OK, já si myslím, že to je super nápad. Díky, René. A s panem Topolem bych to vyřídila sama teda.